Takže řekl bych, že tohle je to nejvíc, co mě dneska na firmě zajímá, co mě dneska na firmě baví, protože já jsem v určitém momentu zjistil, že najednou jsem zjistil, že jsem totálně vyhořelý, že jsem nešťastný a paradoxně se to stalo v momentě, kdy firma začínala být úspěšná. A já jsem si říkal, tak a co teď budeš dělat dál? Budeš až do konce života se dívat, samozřejmě nejenom dívat, ale já to říkám ze svého pohledu, jak ta firma roste, jestli zisk bude tolik a tolik, nebo jestli to bude o 2 nuly víc a tak dále. A najednou mi došlo, že tohle smyslem života není a že musím něco změnit. Takže kdybych měl říct, jak to cítím, tak to, co mě dneska na firmě zajímá úplně nejvíc, jsou právě ty vztahy, které se tam povedly vytvořit a které tam vznikly vlastně díky tomu, že jsme našim lidem dali plnou možnost a plnou svobodu, aby si ty své hodnoty vymysleli sami. A řeknu, my skutečně akorát tomu dáváme zelenou. Dneska máme 200 lidí a mám pocit, že to je vlastně cítit nejenom v těch vztazích, ale nakonec i v samotném výrobku, v samotném pivu. Protože jsme se o tom bavili a já jsem to řekl a řeknu to tak, jak to cítím. Kdyby tam pracovalo 200 naštvaných lidí, před sálí jsem řekl ještě hrubší slovo, tak asi z toho by těžko mohlo vzniknout dobré pivo. A nějakým způsobem vím, to není pocit, vím, že ty dobré vztahy se přenášejí do toho výrobku. Takže